Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. ...21 titulů mistra České republiky napříč kategoriemi, reprezentant České republiky, mistr České republiky 2019 v singlu a 2021 v deblu. Adam Mendrek, hráč badmintonu. Užijte si díl. Adame, já tě vítám, Made in Brno. Děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Vítej. Já moc děkuji za pozvání. Ahoj. 21 titulů mistra ČR napříč kategoriemi. Reprezentant České republiky, mistr České republiky 2019 v singlu a 2021 v dvouhře, deblu. Je to všechno? Deblu. A to se týče titulu mistra republiky, tak já si myslím, že ano. Více titulů v dospělých jsem nezískal, bohužel, je tam strašně moc druhých míst, takže souhlasí to. A já bych teda rovnou jedním dechem dodala, že jsi 95. ročník. Ano, 26 let aktuálně, bohužel. Proč bohužel? Ne, letí to strašně rychle. To ani není, to jsem asi tak dobětil nechtěně. Ale ten čas letí strašně rychle, no. No to je Když pravda. Jsem tím teďka tak zamýšlím, tady sedím, ty světla na mě jak svítí, tak já si vlastně uvědomuju a tím covidem, který teďka byl, nebo stále je, poslední dva roky, tak ty uběhly úplně rychle. To je pravda. No, čas je jediná veličina, kterou nevrátíme. Přesně tak. Takže pojďme si ho užít, no. No tak já jsem moc ráda, že jsi teda našel čas, to nejcennější, a přišel jsem k nám. Ano. Na 30 minut. Je pravda, že jsme se domluvali docela dlouho. Když to je pravda, řeknu. Já jsem to zatím zrušil minule, nechtěně, a mrzelo mě to, ale každopádně jsem rád, že teď je to ve větším klidu a že se to povedlo spáchat. Já taky. Já jsem ten 95. ročník myslela spíš v tom smyslu, že si toho stihnul dosti. No jak se to vezme? Ono z začátku toho člověku asi tak nedocházelo, když teda začnu těch jakoby titulů, když se o tom bavíme, protože člověk to měl jako velkou zábavu a něco, co ho naplňovalo a kde vlastně byl veden od malička rodičema. Ale teď, když se na to koukám, vlastně kolik toho člověk prožil do těch 26 let, tak je toho opravdu moc a je to vlastně jenom díky tomu sportu, no. Jenom díky sportu? No tak samozřejmě, ono se to potom rozvětvuje různýma událostma, které se odehrály. Já nevím, člověk se odstěhoval do zahraničí, díky covidu potkal přítelkyni, takže samozřejmě ta sportovní linka se jakoby tak trošku roztrojila a najednou je mnohem více v jemu. Což je skvělý, že vlastně člověk neupíná teďka veškerou pozornost do toho sportu a má tak trošku větší nadhled nebo rozhled, takže většina je díky sportu, která byla do 24 let a vlastně od 24. roku se to tak pěkně roztrojilo a prozatím to tak skvěle všechno do sebe zapadá. A skvěle to funguje. Ano. Takže ty dva roky covidu, který tady zmiňuješ, tak ti vlastně ukázaly nějaký další dvě cesty. A jedna je teda, jeden je vztah a jedno je zahraničí? To zahraničí ani ne tak díky covidu, protože ba naopak, já jsem se vrátil spíš z toho zahraničí díky covidu. A do toho covidu jsem vlastně prožil většinu času asi kariéry, života zahraničí, všude možně. Takže to bylo spíš návrat zpátky do Česka. A ta druhá věc, vlastně vztah, tak ano, to je nějaká vlastně kapitola, která se sama od sebe, jak to říct, vyvinula nebo vznikla a vlastně je to strašně pěkný sledovat, co to člověku přináší k tomu sportu nebo k tomu hlavnímu, co stále dělám. A to je vlastně pracovní část, hobby, všechno dohromady a je to příjemný, jo. Pojďme na to zahraničí. Ty jsi teda dlouhou dobu žil mimo Českou republiku, teď se zvrátil. Rok a půl zpátky a teď žiješ... V Plzni. V Plzni, ano. Ve Splzni, jak se říká. No,
Ano, mm-hmm. A mám to rozvinout. Ano, rozvinu. Asi od toho začátku úplně, no, rodiče, nebo vlastně mamka dělávala atletiku, taťka hrál badminton, takže já to mám tak jako v rodině a ve 13 letech vlastně on byl ten, který uznal za vhodný, že pokud chci opravdu být dobrý v tom sportě a měřit se s těma nejlepšíma nebo s těma, co jsou venku, tak už mi nemá co dát a prostě musím do zahraničí. No a vlastně první kroky byly, že jsem jezdil do Dánska trénovat, protože Dánsko je badmintonová velmoc. A od 13 let jsem nějak pravidelně jezdil do Dánska, pak jsem tam žil půl roku a z toho Dánska se to tak pěkně jakoby otočilo, nabralo to směr na jih do Španělska, Oviedo na severu Španělska dalšího půl roku. A ze Španělska jsem to vzal do Prahy, kde jsme trénovali s Petrem Koukalem společně 2,5 roku v jeho skupině tréninkové. Z toho jsem to vzal do Varšavy, já jsem napůl Polák, protože taťka vlastně má, nebo dědeček s babičkou z taťkový strany, takže rodiče od taťky, tak děda byl Polák a vlastně velká část rodiny žijí v Polsku, tak já mám hodně blízko celkově k tomu Polsku a trénoval jsem tam v Národním centru ve Varšavě rok. Od tam jsem to vzal na 2 roky do Česka, abych se trošku sklidnil, do Brna. Z Brna jsem to vzal do Rakouska, do Vídně, do Národního centra, no a pak přišel ten zlom mý kariéry a to bylo vlastně Německo. To bylo 2letý angažma v německém Národním centru, singlovým, jako jediný vlastně ne německý hráč, který ho se tam nechali. No a z Německa jsem to vzal do Česka, před covidem. Ty to tak říkáš, jako vzal jsem to. Předpokládám, že tam tomu předcházelo nějaké buď jako zájem o tebe, jako o hráče, nebo ty jsi tomu šel nějak naproti? Ono většinou tím, že jsme jakoby menší země badmintonová a člověk si vlastně to jméno nějak budoval v těch juniorech, a musím říct, že jsem měl to velký štěstí, že se mi docela dařilo v těch juniorech, nejenom na ty evropský, ale i světový úrovni tím, že jsem pozbíral pár úspěchů na mistrovství světa nebo Evropy a byl jsem i v top 500 na světě v tom roce 2013. Takže oni měli nějaký povědomí o tom asi, jak hraju. A bylo to pro mě o něco jednodušší napsat nebo zavolat do těch zemí a zeptat se, jestli je možnost nějakého angažmá nebo tréninku. Ale vždycky říkám, že to bylo hlavně pracovitosti na celkový, nebylo to jenom o tom, že přijdu a odehraju zápas nebo trénink, ale o tom přístupu k tomu tréninku i to, jak člověk vlastně se chová na tom tréninku a jaký podává výkony. A toto se mě jenom potvrdilo třeba v Německu, kde ti šéf trenéři řekli, že to mi až taťka potom zpětně říkal, že se mi strašně líbilo, nebo líbila moje nebojácnost, když jsem přišel na jejich první trénink, aby si mi ho vyzkoušeli a začal jsem takzvaně jakoby křičet na ty hráče během zápasu, že jsem se pozbuzoval. Já jsem takový emotivní, že já hodně jako vyjadřuju svoje emoce na tom kurtu a když mám opravdu radost, tak asi zařvu. A bylo to u nich doma v centru, kde se na všichni koukali najednou, že jo, že tam na ně řvu. A to se mi strašně líbilo. To bylo to, co to nikdo nedělal moc předtím tam. A to mi vlastně otevřelo ty dveře zůstat v tom Německu a zároveň i do ty Bundesligy se potom dostat. Mm-hmm. Takže asi bych to zhrnul, že ta pracovitost a nějaká, nevím, česká drzost, můžeme to nazvat nějak tak, myslím si, že my jsme v tom takový experti Češi, takže možná i to mě v tom pomohlo. Aha, takže se z toho nebál, ale nemáme si představovat, že bys měl nějakého manažera, který to za tebe dojednával. Ne, manažer, teďka můj otec vlastně vždycky pomáhal, co se týče těch angažmá, že když jsem třeba ještě v těch 15-16 letech, tak mě hodně pomáhal, pak mi vlastně i Petr Koukal po jeho konci kariéry pomáhal, třeba co se týče partnerů. Ale pak se to nějak zlomilo a já už vlastně jsem v nějakém stádiu, že troufnu si říct, dokážu to sám už si tady ty věci zařídit, po případě vyjednat po svý ose. Mm-hmm. Od kolika hraješ? Od narození. No, ty jsi narodil s raketou v ruce. Jo, to jsem se narodil, no. Tam nebylo moc na výběr, že díky taťkovi, takže jsem se narodil s raketou v ruce. Ale od malička mi to strašně táhlo. Já si pamatuju, že když jsme se přestěhovali do Brna z Českého Těšína, to mi byly 3-4 roky, tak vlastně brácha začal chodit na florbal a já jsem začal do Zamilce chodit na draky, na ještě, abych si vyzkoušel jiný sport než badminton. Ale vydržel jsem jenom 3 týdny a následně jsem řekl, že mě to nebaví a prostě ten badminton zvítězil na plný čáře. Takže od malička, dejme tomu 4-5 let, jakoby, že jsem už chodil na nějaký
tréninky, jak to nazvat. Mm-hmm. Jo. Ty jsi hodněkrát zmínil tátu, ano. A který ti teda dost ovlivnil, víceméně tě k tomu sportu přivedl. Oba dva rodiče, ale teďka měl k tomu blíž tím, že vlastně hrál badminton, no. Takže já si myslím, že vlastně všichni nás tři, vlastně sourozenci, mám dva sourozence, bráchu a ségru, tak vždycky vedli tím zdravým životním stylem, sportem. Ale měl jsem vždycky blíž díky tomu, že taťka se mu na té akci jezdil a vlastně mi trenérsky vedl, takže mi taťka hodně v té badmintonové cestě jakoby ovlivnil, to je pravda. Mm-hmm. No ne, vždycky, to je tak šťastný, jak to popisuješ ty. Ty jsi tady řekl před chvilkou, že děláš, co tě baví, že to naplňuje. Ale někdy to bývá tak, že ty rodiče trošku si tam projektují ten svůj nenaplněný sen. Není to úplně štěstí, takže není, tady no. To vyšlo. Já s tím souhlasím a o to víc mě to mrzí, když to takhle říkáš. Já si toho strašně moc všímám teďka jakoby hráč na těch třeba akcích nebo menších turnajích, když jsem přijel někam se podívat, nebo jsme nějaký to spojený s nějakou příležitostí třeba předávání cen nebo tak. A člověk měl možnost třeba půl dne strávit na tom turnaji a vidět, jak moc ti rodiče, jak to říct, dbají pouze na ten výsledek konečný. Mm-hmm. A on je takový klíše, všichni to říkají, že děti by to měli užívat, je to pravda, ale to je to hlavní gro, podle mě, proč jakoby by měli, nevím, ne cvičit, trénovat, prostě dělat sport, aby je to vedlo nějakým zdravým životním stylem života, nebo aspoň tak já to vidím, a ne, že prostě 12-letá holčička nebo kluk budou cepováni za to, že nevyhráli zlatou medaili na mistrovství republiky, nebo že prohráli o jeden bod, o dva body, prostě to mi přijde ujetý a obávám se, že v dnešní době je to nějakým standardem, kdy vlastně všichni jenom vidí ten výsledek, ale nevidí nějakou tu cestu, která se z toho vytrácí. Což vlastně mě tak trochu mrzí, protože já ve svém případě aktuálně pro mě je nejvíc ta cesta, kterou procházím, nebo jsem už doposud prošel, když to tak řeknu. Cesta je cíl. No cesta je cíl, znovu, zní to jako klišé, no, ale ono to tak fakt je. A není to jenom v mém případě, když se mám možnost bavit s jinýma sportovcema, úspěšnýma, tak vlastně kdykoliv my se o tom bavíme, tak prostě člověk na to narazí, že ta cesta je cíl. To je to, co my zapomínáme. A největším pro mě příkladem je, když jsem se chtěl kvalifikovat do Tokia na olympiádu a já jsem úplně vlastně vytratil díky tomu, že jsem se tak soustředil na to, jestli se člověk jenom dostane, anebo ne. To jsou prostě buď jo, anebo ne. Buď dám bod, nebo nedám bod. Ale úplně jsem si přestal užívat to, že člověk cestoval celý svět s tím sportem a podával výkon a vlastně dělal to, co ho baví, to, co jsem řekl na začátku. A ten rok a půl, co jsem sehnal za olympiádu, tak jsem úplně zapomněl na to nejpodstatnější, a to je ten samotný výkon. Podat prostě co nejlepší výkon, užít si to a nekoukat se na to, kolik bodů musím uhrát, abych přeskočil někoho na světovém žebříčku nebo tak. A to je pro mě obrovská škola teďka zpětně, když na to koukám. I když se člověk nedostal, tak je to možná dobře, protože bych si to neuvědomil do takové hloubky, kdybych se tam dostal. A já mám takový to štěstí, že člověk se baví s těma klukama z okolních sportů, co se dostali na olympiádu, takže vlastně to slyším od nich, jak třeba oni vnímají, což je skvělý, že pro ně se tam dostali, ano, odškrtli si to, ale oni už zase řeší úplně jiné věci potom, že prohrál v prvním kole, dejme tomu, nebo že se mu nepovedl ten závod, nebo naopak řeší jak Alek, že vyhrál bronzovou medaili na olympiádě, což je krásný prožívat s nima. Takže je to pro mě takový, jakoby, jak to říct, takový komplex informací a vlastně zážitků, který podle mě skládají ten celkový obrazec, který z toho na konci vyjde. Třeba za 4 roky? Já. Už. Už ne za 4 ani, za 2,5 snad, ne? Pardon, za 2. Nebo já nevím, teďka si to počítám v hlavě, protože tak ono to hodně zatíla všechno. Uh-huh. Takže vlastně za 2 až 4 roku podle mě už je Paříž 24, no. No a tam teda... No je, samozřejmě, že ano. Taky, akorát teda tu cestu si užiješ víc než v případě Tokia? No ono to se tady strašně lehko říká na tom gauči, když to řeknu, tady takový pohodlný, když si říká tak klid, ticho. A se vždycky řeknu, že ano, ale jak se to bude blížit, ta kvalifikace, tak ono začne zase do té šlavy naskakovat myšlenky jiný. Ale teď je otázka s tou zkušeností, co mám, jak se k tomu já postavím. Jestli já se jakoby přijmu tak jako před Tokiem. A to je už ta zkušenost, kterou bych měl zvládnout líp, pokud jsem se posunul v něčem. A já si vnitřně myslím, že jsem se posunul v tom, tak já doufám, že se k tomu postavím líp, jak před 3 rokama.
Takže já doufám, že ano, že ta zkušenost už mě k něčemu bude a že to posunu dál, no. Že už se budu více soustředit na jenom tu samotnou hru, než na okolní vlivy, jako jsou body, co lidi říkají, co si myslí a bla, bla, bla. Dokážu si představit, že to je těžký. Jo, ale furt nedokážu si to představit, když třeba je člověk olympijský vítěz, nebo já nevím, přemýšlím prostě jakýkoliv sportovec, jaká mi úplně vypadly nějaký aféry, ale že jaký ten tlak je třeba na ně. Takže já si říkám, že to je něco, co člověk zvládne a to je vlastně součást toho sportu. To je to krásné na tom. Já ti to moc přeju a kdybys náhodou zapomněl si teda tu cestu užívat, tak si pustaj ten rozhovor vždycky a mě se tady připomenu. Ano, dobře. No, ty jsi zmiňoval ty děti, jak je ty rodiče cepují a chtějí, aby podali ten výkon. Já myslím, že tam je dost tenká hrana v tom, kdy vlastně motivuješ ještě pozitivně a kdy už se to sklouzává k tomu, že to vlastně není ta pozitivní motivace, ale je to vytváření jenom nějakého stresu a tlaku na to dítě. Jak to bylo třeba? Souhlasím, no. Jak to bylo třeba s tátou? S taťkou to bylo tak, že on mi řekl krásnou věc v mých 15 letech, že on mě ještě musel tak trošku někdy dokopávat k tomu, abych něco dělal. A mi prostě řekl, že už to nechce dělat a že jenom nějak se k tomu postavím, že prostě hold, pokud chci být dobrý, tak musím dělat něco navíc než ostatní. A tam se to zlomilo v tom, že nějak jsem si to, ani já nevím, jak jsem si to uvědomil, ale to prostě nějak automaticky přišlo, možná i těma nějakýma úspěchama v těch juniorech, kdy člověk viděl, že mu to třeba jde, nebo že něco vyhrál a chtěl víc a chtěl to zažít znovu ten pocit, protože jak já říkám, to je, my jsme jakoby závislí na tom sportovci, na tom vítězství, když si to vlastně nepřipouštíme, tak to je prostě pocit vítězství, něco nepopsatelného, i když je to okamžik, tak vlastně tím se vyjádří veškerá ta práce a vlastně naplnění toho, co jsme vždycky chtěli. A když říká docet, co chce, tak prostě je to pocit, který nejde nahradit ničím, toho vítězství. A to mi možná nějak vnitřně zlomilo k tomu, že hold jsem musel dělat něco navíc a pak už se to přehoplo k tomu, že vlastně já jsem chtěl sám a už jsem dřel a dřel a dřel a vlastně pak je ještě hranice najít, nebo najít hranici nejenom dřít, ale i trochu přemýšlet u toho. A to je podle mě ten poslední level, kdy člověk vědomě dělá to, co má a stojí si za tím, že vlastně to dělal nejlíp, jak mohl. A jestli jako můžu říct třeba krásný příklad člověka, který tak podle mě má, tak je brněnský, že jo, fighter nebo bojovník Jirka Procházka, který to má podle mě úplně na jiný ještě rovině, jakoby mentální, duchovní, ale toto prostě jde vidět, že to nejsou plachý keci, ale prostě ten kluk dokáže udělat to, co řekne. A to je podle mě úplně něco neskutečného, že jde si za svým a já si myslím, že jestli to jako půjde dál tak, jak jakoby on k tomu přistupuje, tak že on ten titul jako třeba získá v tom UFC. A což je pro mě úplně, to je pro mě motivace vidět, že prostě člověk to, co řekne, tak ne, že to řekne do luftu a že aby to jenom ostatní si mysleli, že to tak jako je, ale že on je o tom cíleně přesvědčený vnitřně. A to je strašný rozdíl. A to je ve všem, to není sport, ale i v životě nebo v práci a to je podle mě to, proč jako jsme tady, no. Ty jsi řekl třetí dohodu, že děláš všecko tak, jak nejlíp umíš. No, tak snažím se. Hele, je něco, o čem ty jsi teď aktuálně z hlediska tvé kariéry sportovní přesvědčený? Tak jak mluvíš o Jirkovi Procházkovi? Ano, jsem přesvědčený o tom, že jsem udělal správný rozhodnutí, že jsem přestal hrát singla a hraju debla. Okay. To bylo podle mě asi jedno z nejtěžších rozhodnutí, protože jsem vlastně opustil singlovou kariéru po 12 letech. Ale já jsem věděl, že to je prostě krok, který musím udělat, pokud chci dostat do sebe drive na další 4 roky hraní a tréninku. A vlastně teďka půl roku hrajeme spolu s Ondrou Králem, mým parťákem debla a vidím, že prostě to má smysl a hlavně, že to bylo správně. Takže zatím si stojím, že to bylo pro mě asi to nejlepší rozhodnutí, co jsem mohl udělat po neúspěšné kvalifikaci do Tokia. Ty jsi říkal, že potřebuješ nějaký nový drive a že to je to, co ti může jako dát znova vítr do plachet? Ano. Vnitřně jsem to cítil. Moc lidí to nevědělo, ale já jsem to vnitřně cítil, že prostě
člověk vlastně jel už jakoby stereotypně, už jel jako robot. To je, myslím, že třeba Djokovic to říká, že oni přepnou, že jo, v hlavě a člověk jenom jede a jede a vlastně dělá ten samý pohyb tisíckrát. A já jsem třeba dělal ten stejný trénink 100x, 200x a už jsem věděl, co mě čeká zase. A já jsem prostě potřeboval nový vítr do plachet a myslím si, že tím rozhodnutím, co jsem udělal, tak jsem ho dostal a vlastně zase jsem našel, nechci říct lásku k tomu sportu, ale hlavně vnitřní drive, protože to je úplně něco jiného. Je to jiný trénink, jsme vlastně v týmu, já už nejsem individualista, ale hraju za tým a to mě strašně baví. Takže to je podle mě rozhodnutí, které bylo určitě správně nebo správně udělané. Jak jsi hledal parťáka? Vlastně to byla taková shoda okolností, já jsem ho nemusel hrát, jelikož Ondra paradoxně byl taky singlista. A velmi šikovnej, bohužel měl zranění, který bylo docela vážný a doktoři mu doporučili, aby přestal hrát singla, protože bylo to náročný, ten celý kurt pokryt vlastně sám pohybově. A to byla pro mě jasná jakoby nějaká signalizace k tomu, pojďme zkusit dát debla spolu. No. Ondra by, nevím, jestli by pokračovala, kdyby nehrál teďka debla. Možná by hrál s někým jiným, ale nejsem o tom přesvědčený, že by ten krok udělal k tomu. Ale jak říkám, byla to souhra náhod, kterou vlastně jsme oba dva chytli za pače si a myslím si, že jsme udělali dobře. A vy jste se znali předtím? Ano, my jsme se znali. Vlastně Ondra je mladší, sice o 4 roky ode mě, ale znali jsme se vlastně z těch, že jo, akcí reprezentačních a hlavně nejenom s Ondrou, ale i vlastně se zbytkem skupiny kluků v Plzni nebo v Národním centru, tak si skvěle rozumíme, jsme si strašně sedli, takže s Honzou Loudou, Jirkou Králem, který vlastně brácha od Ondry, tak vlastně si moc dobře rozumíme a myslím, že to je strašně důležitý. A vlastně s Ondrou jsme se takhle zhodli a myslím si, že oba dva jsme za to rádi a vidíme v tom ten nějaký potenciál, hlavně drive na ty turnaje a na ty cíle, co máme daný před sebou. Musí to být ale velká změna, že jo? Protože najednou tam nejseš sám za sebe, můžeš se zlobit akorát na sebe, když se to jsem se zlobil na sebe, no. Ale teďka jste tam dva, jak to funguje? Funguje to podle mě skvěle v tom právě, jak jsem řekl, člověk najednou má úplně jiný trénink, než předtím mívával celý život a učí se nový věci furt. To vlastně není, že ten double, i když vypadá stejně jako single v tom badmintonu, nebo můžu to lidi tak vidět, tak ty údery jsou vlastně úplně jiný v tom double než singlu. A je to mnohem rychlejší, je to dynamičtější i vlastně silovější, takže i trénink posilovna fyzické, vlastně kondiční trénink se změnil. A co se týče jakoby těch tréninků, tak nebo vlastně ta souhra, my jsme dva, takže my se musíme vyhýbat navzájem, musíme komunikovat spolu. Je to zábavnější pro mě, protože člověk se furt na tom tréninku něco nového naučí a líbí se mi ten progres, když vidíme, že prostě hrajeme a teďka najednou intuitivně vidíme, že třeba ten druhý tam je automaticky, že už máme zažitý tolik situací spolu už za toho půl roku, že vlastně se navzájem doplňujeme třeba někdy, aniž bychom o tom věděli a prostě je to týmová práce. Dobře jste se tak našli. Dobře, že jsme tak našli, jo. Dobře, že jste se jo, tak našli. To, já jsem to ale už před rokem a půl podle mě, nebo 2 roky zpátky říkal, na mistrovství Evropy družstevní nás poprvé vlastně trenéři dali dohromady. My jsme fakt hráli už dobře na poprvé, když jsme v životě spolu nehráli, tak já jsem prostě nějak od té chvíle věděl, že pokud mám hrát s někým debla, tak to bude Ondra Král anebo Honza Louda, ale ten je zase náš nejlepší singlista. Takže je dobře, že my jsme se tak pěkně rozdělili, že abychom na těch dvou liních měli vždycky zástupce, který se snaží konkurovat s těma nejlepšíma. No. Ty jsi zmiňoval ty cíle, kterýma teďka jdete. Pověz nám o nich. Cíle, já už jsem se naučil spíše ty cíle moc neříkat, protože Tokio byl obrovský cíl pro mě a vlastně nějak se kolem toho vždycky všechno odehrávalo, co se týče rozhovoru nebo tak, vlastně mi to nepovedlo. A vidíš, že jsem se na to já vůbec nezeptala. Co, čeho si vážím, vlastně já jsem o tom mluvil tady neustále. Ale cíle, to jsou takový ty, jak to říct, u profesionálních sportovců doufám jako základní nebo jasný, prostě mistrovství Evropy, mistrovství světa, evropské hry, to je vlastně takový můj vnitřní velký drive. A zrovna jsme o tom mluvili, že chceme se dostat, protože to je vlastně malá olympiáda a je to jednou za 4 roky a teďka to bude vlastně v roce 2023 v Krakově, to má být. Takže včetně těch velkých akcí,
na který bychom se měli kvalifikovat, pokud udržíme to, jak hrajeme teďka. A já jsem přičen, že nejenom, že to udržíme, ale že ještě se doufám budeme zlepšovat, protože máme velký prostor pro to zlepšení stále. Tak můj vnitřní takový teďka nejbližší drive jsou ty evropské hry, no. 2023. Mm-hmm. To bude za chvilku, už to uteče tak rychle, že to bude tady blíž, rychle. Jak vypadá, Adame, tvůj běžný den? Běžný den vypadá tak, že stávám v 6.30, dostanu do sebe doplňky, které beru, a snídaně, první trénink, nebo mobilizaci s kým máme, takže od 8 už jsme na hale, je máme 45 minut prostě kompenzační cvičení, fyzia, jakoby koordinační, zpevňovací, navážu na to tréninkem dvouhodinovým, první fázi, pak je buď fyzio, nebo masáž, to už je kolem, jsme, já mím, 11.30, kolem 12. hodiny, pak mám pauzu 3 hodiny, tam vždycky jdu na oběd a jdu spát, já vždycky spím mezi tréninkama, musím minimálně hodinu, a odpolední fáze je buď herní taky, anebo kondiční, a tam vlastně od 3 do půl pátý většinou navazujíc nějaká regenerace znovu, buď ne masáž, to máme většinou dopoledne, tak wellness, mm-hmm. wellness, sauna, výřivka, jak to skončí, tak ještě vlastně večeře, a pak mám vždycky uvolňovací cvičení sám doma, před spáním dělávám protažení nebo roller a takovýhle blbosti, ještě mm-hmm. 40 minut při televizi, pohodička. Pohodička. A to je každý den vlastně, jo? Pokud nejsou turnaje, no, to je život sportovce, je. Asi tak. Mm-hmm. Takže nějaký třeba bujarý večírek v pátek, ne. To si vůbec nemáme představovat. Ono, samozřejmě, člověk musí někdy vypnout, upustit páru, ale ono prostě těch příležitostí není moc. Třeba já jsem se teďka v neděli vrátil po měsíci až čtvrtinu turnaju, a i kdybych třeba chtěl mm-hmm. někam jít, tak já teďka teprve, možná to nám jde vidět, teprve teď dobíhá ta únava z těch turnajů nebo z cestování. Člověk si vlastně, to nejsou turnaje, ale i cestování, prostě časový posuny. A teďka cítím, jak i když mám volno vlastně, už třetí den, tak ještě jsem víc unavenější nebo více unaven než normálně, protože to tělo teprve teďka zpracovává ten poslední měsíc za čtvrt. Takže nemám vůbec pomýšlení na to, a naopak takhle, když mám večer, tak jsem rád, že mám takový klid a vím, že ráno nemusím vstávat. Ale zase nebudu říkat, že jsme naprostí asketové a že jako člověk nechodí, tak když prostě to vyjde a je volno, nebo je čas nějaký mezi turnajové, kdy není třeba podávat výkony, tak vždycky tady hlavně s klukama v Brně, tak jdeme si sednout a nebo prostě zapaříme někdy, no. To je potřeba podle mě. Jasně. Trošku vypnout a přijít na jiné myšlenky. Jasně. No a v tom tvým nabitým programu, když ještě přičteme to cestování, tak je něco, co děláš rád? My jsme se bavili před tím, než jsme zapli mikrofony, o knížkách. U mě je to s knížkama strašně takových vlnách, protože já mám někdy období, kdy jako jsem přečetl třeba během měsíce 3 knížky, ale aktuálně se nachází v období, kdy prostě, i když jsem si koupil knížku, tak jsem četl do půlky a pak mi už to vlastně zase přestalo bavit a tak jako jedu Netflix a, mm-hmm. a seriály, filmy, nebo se hodně, mě hodně zajímají investice jakoby ohledně, nejenom samozřejmě kryptoměny, ale i celkově jakoby různý, do jakých věcí investovat, co, prostě práce s penězí, mm-hmm. jakoby takhle. Mm-hmm. Takže to mě baví třeba o tom číst si třeba, takže to určitě dává do toho více prostoru nebo času, než kdybych si měl číst o sebe rozvoji, protože jak říkám, to se mi už povedlo přečíst zvláště, když jsem byl v zahraničí, strašně moc. Ale to cestování, a teď se omlouvám, je to vypadlo, jaká byla vlastně otázka. Ptala jsem se, jo, otázka byla na to, jestli ještě něco dalšího, co rád děláš, a zbývá nějaký, ti na to čas, ano, volným časem. Ano, tak to je káva. Káva. Ano, já jsem milovník kávy. Hmm. Jo, degustuješ. Nechci říct, že degustuju, piju ji a piju ji docela hodně, ale to jsem si právě zase našel cestu díky tomu sportu, k tomu, protože jsem mě povedlo díky badmintonu být po celém světě, kromě Antarktidy, a třeba Afrika nebo Jižní Amerika, tak prostě ta káva, to jde poznat, no, to je něco krásného, a žádný nějaký mlíka, cukříčky, ježišmarja, prostě čistá káva, to je pro mě úplně. Já jsem asi fakt závislý možná i na té kávě. To já to přiznám, asi jo, no. Takže káva a celkově cestování mě baví.
Ještě mě zajímá, kdy jsi zmiňoval na začátku, že vlastně od 13 let hraješ, nebo že jsi od 13 let už byl v zahraničí. Nějaká střední škola, vejška? Střední školu nebo gimpl vlastně, já jsem, to musím říct zpětně, že fakt jsem měl strašný štěstí na skvělý profesory a učitele na Botance v Brně, sportovní gimpl, kdy opravdu ta domluva byla skvělá a taž, já mám vlastně nejvíce zážitků i z Botanky a nejvíc kamarádů do dneška. Podle mě to jsou takový ty životní kamarádi, takže to je pro mě taková srdcová záležitost a strašně rád se vracím i na Botanku pozdravit, ať už profesory nebo vedení, pana ředitele třeba Klimeše, který je skvělej, ale i celý učitelský sbor, prostě fakt musím říct, že to bylo něco krásného těch 6 let tam. A vystudoval jsem to úplně v pohodě a s tím sportem musím, že to nebylo jednoduchý, jakoby spíše pro ně, než pro mě. Já jsem to nějak prostě zvládl a jsem za to rád. Nastoupil jsem na vysokou školu vlastně v Brně, protože jsem hrál extraligu i za fakultu sportovních studií. Odstudoval jsem rok a půl. Bohužel pak přišlo životní moje rozhodnutí, kdy jsem se rozhodoval mezi odstěhováním do Německa právě a pokračováním ve studiu. A věděl jsem, že to prostě nechci dělat najednou, protože já nerad dělám věci na půl. To nebo to. Já nedokážu. A je hodně sportu, co vlastně studují a zvládnu, pardon, že vrcholově sportují a do toho ještě vystuduju školu a směkám klobouk. Ale já vím, že já jsem v tom Německu prostě byl jenom full trénink a jediný cíl byla ta olympiáda se dostat. A i když to nepovedlo, tak vlastně zpětně, nevím, jestli to mám říkat takhle v podcastu, ale nelituju toho, že jsem přestal studovat, protože, jak já říkám, pro mě největší škola ten sport jako takovej a to je něco, co mě ve škole by nikdy naučili. Jazyky. Jak vždycky říkám takový příklad. Jít za partnerem nebo za potenciálním sponzorem a říct si o peníze, aby mě podpořila mít cestě za mým snem v badmintonu. A to je podle mě něco, co prostě ve škole nikoho nenaučí. Přesvědčit toho člověka, který vlastně může a nemusí a teďka je na mě jenom, jestli ho dokážu přesvědčit. A to je podle mě taková ta praxe, kterou mě vždycky nejvíc naučil ten sport a vlastně komunikace s lidma. Takže já jsem na to strašně rád, že jsem si vybral tu cestu a nelituju toho, že vlastně nestuduju vysokou školu k tomu, že nebo že nemám titul, abych to asi specifikoval. S tím souhlasím, to jako rozhodně, myslím si, že na to musí mít i člověk něco v sobě, aby dokázal takhle začukat na dveře a víceméně odprezentovat se. No, to je takový svůj. To asi, nejlepší škola je stokrát tě vyhodí, ale ty stokrát vezeš tím oknem zpátky, jednou se to zlomí, ale já musím říct, a za to chci moc poděkovat, že jsem měl strašný štěstí na lidi, který jsem potkal na té cestě a kteří vlastně nejen, že mě podporují na té cestě, ale troufnu si říct, že jsem z 90% asi z nich se stal jako přáteli, neli blízkými přáteli, nebo pro mě. A to je něco, co prostě za co vděčím tomu sportu, jakoby, že se ten vztah změní z nějakého pracovního v přátelství a toho si nesmírně vážím, protože to jsou pro mě inspirativní lidi, kteří vlastně ve svých oborech dokázali asi nejvíc, co mohli a pro mě je to strašně motivující. A když to člověk, jak se říká, člověk musí být obklopený těma lidma, pokud chce někde něco dosáhnout. A já jsem strašně rád, že mám lidi kolem sebe, kteří mě inspirují k těm vždycky snad nejlepším výsledkům, co chci dokázat. A mluvíš i o těch partnerech? Samozřejmě. Nejenom kamarádech, což rodině. Vlastně rodinu, tak rodinu ani nechci říkat, to se bere, nebo já to beru jako samozřejmost, protože pro mě je rodina asi to neví, co může být a vím, že jakmile skončí tady ta etapa, tak pro mě je první, co chci, tak se usadit a mít, přál bych si, rodinu. To je pro mě ta priorita největší. Ale samozřejmě rodina, blízcí přátelé, který mám kolem sebe, si to můžu říct pár, ale skvělých. A pak samozřejmě partneři, ale to jsou, já je neberu jako partneri, já je beru prostě jako lidi, s kterými rád trávím čas, hovořím. A to, že je to propojený s biznisem nějakým navzájem, že si nechci říct, vypomáháme, oni spíš mě více pomáhají, než já jim.
to, že člověk plní nějaké partnerské, nechci říct povinnosti, protože po mě nikdy nikdo nevyžadoval, tak a teďka musí žádat na Instagram to. To je něco, co dávám vlastně já a cítím tak jako závazek, že to rád udělám, protože vlastně díky nim můžu dělat to, co mě baví a nemusím se starat o ten zbytek okolo. Jasně. Kolik času trávíš teď v Brně? Aktuálně jsem teďka tady 72 hodin. Všeobecně za poslední dva roky? Je, tak hodně, byl korona. Mm-hmm. Já jsem byl vlastně rok jsem byl v Brně. Uh-huh. Rok jsem byl v Brně a bylo to skvělý, protože já Brno miluju strašně a my se sem chci jednou vrátit. Jižní Morava celkově, to je srdcovka. Mm. Co máš v Brně nejvíc rád? Nejvíc rád mám právě to, že můžu se svými blízkými přáteli nebo kamarády prostě jít na ty místa, kde jsme spolu vyrůstali a užívat si ten čas tam. A prostě ne vzpomínat, protože to tak jako člověk vycítí zpětně, ale tvořit si nový vzpomínky, ale spíše trávit čas, kde to člověk má rád, nejenom on, ale i ty vlastně kamarádi a bavit se o tom, vlastně, jak se máme fajn a vlastně, že nám nic nechybí, protože člověk si nemůže stěžovat podle mě na něco, že by mě chybělo. A jestli by mi něco chybělo, tak to jsou prostě naprosto nepodstatné věci, které člověk si už zhýralosti mm-hmm. pouze myslí, že potřebuje, mm-hmm. ale nepotřebuje vlastně. A člověk to stejně uvědomí, že se něco nedej bože stane a pak vlastně si řekne, člověk řeší fakt blbosti. Zrovna dneska jsem se o tom bavil s tím jedním nebo přítelem, partnerem jsem byl na jedné firmě a jsme k tomu taky dospěli, že dokud se něco nestane, tak řešíme naprosté, vypípneme to. My jsme tady měli nedávno paní Sazáčkou Alenu, se kterou jsme se o tom bavili, to je paní, která zkoumá lidské štěstí a já jsem se jí na to přesně ptala, proč začneme prostě si těch věcí dost často vážit až v momentě, ano. kdy o něco přijdeme a říkala, že to tak prostě je. No. Já nechci říct vážit, spíš uvědomit si to jenom. Jednoduché uvědomění přece a to já tím aj znovu díky sportu, že jsem viděl, jak vypadá třeba život v té Africe nebo v Jižní Americe v chudinských čtvrtích. Já jsem neměl s tím problém si to jako uvědomit, protože já jsem to fakt měl často na očích a naopak jsem se to snažil jako říkat dál. Buďte rádi za to, kde žijeme, všichni nadávají na Českou republiku, ale nikdo si neuvědomuje. Tady nám nelítají nad hlavou bomby nebo prostě, že by tady někdo na ulici šel. Já jsem zažil v Jižní Africe, že prostě 30 metrů od nás, když jsme byli na hotelu, tak přes elektrický plot člověka zastřelili na místě. Tady se nestane, že bych šel po ulici nebo do, když se jednou za 20 let se to stane v Česku, v celé republice, že by někoho, nedej bože, zastřelili na ulici před někým nebo tak. Prostě my tady žijeme v naprostém klidu a to, že nadáváme na politiky v celém světě, to vůbec neberu. Nebo zdravotnictví, všichni nadávají na zdravotnictví, ale máme nejlepší zdravotnictví podle mě v Evropě, možná na světě. A když tady se někomu něco stane, tak hned má péči takovou, že jako to se není všude. A to se snažím říkat těm lidem, že prostě máme se až moc dobře a právě proto se to neuvědomujeme. Takže bylo by fajn si to možná někdy uvědomit a radovat se s těm maličkostí. To musím. Z čeho ty máš největší radost? Já mám aktuálně největší radost vlastně já si více těch věcí, ale takhle abych jako vystřelil, největší radost mám z toho, že jsem aktuálně v Brně a že jsem spokojený a to není radost, spíše asi, že si toho vážím jako ve svém osobním životě a zároveň i pracovním. To je skvělý. To je taková pěkná harmonie. A vím, že to nemusí být pořád. Proto si to snažím jako uvědomovat a vážit si toho. Takže jsem vděčný za to, jak teďka to je a uvidíme, jak to bude do budoucna. No. To je moje radost. Rád trávím čas s svými blízkými. To je moje radost asi. Takže když jsem v Brně, tak prostě se vidím s rodinou. Jsem hlavně s přítelkyní, jsme spolu a potkávám se s lidmi, se kterými se chci potkat a trávit ten svůj čas. O tom jsme se bavili, než začal potkat, že čas je jediná, kterou vlastně nevrátíme zpět. A já už jsem vyrostl z toho, že bych jako chtěl plýtvat časem s někým, mm-hmm. kdo mě za to nestojí. Mm-hmm. A to mě taky naučilo, nebo i blbě řeknu, zvedat telefon lidem, kteří vždycky jenom chtějí, nebo volají, když něco chtějí. Takže to je pro mě asi ta největší radost, prostě využít ten čas maximálně
smysluplně pro nás, každýho z nás, co uznáme za vhodný. Mám tady další část otázek, ano, která se může souhrnně nazvat tipy, rady a fígly pro začátečníky. Teda. Lomeno pro mě. Ano. Takže, když hraješ sám, jo, singlu, mm-hmm, tak první otázka zní, co je tam nejklíčovější? Je to rychlost, nebo je to strategie, nebo je to síla toho úderu, doplň tam cokoliv. Možná mi řekne, že to je úplně jako nesmysl, na co se ptám, ale... Ne, já teďka spíš, jestli to je spíše na amatérský úrovni, anebo na mý profesionální. Jsme, ano, tohle to se jmenuje tipy a rady a fíky pro začátečníky. Já bych řekl, že pohyb po kurtě technicky správně, protože si někdo dokáže ovládnout ten pohyb z těch amatérů, tak vyhrál, že tam neběhá jak blázen po tom kurtě. Já to někdy vidím, když jdu trénovat a vidím hobíky, jak hrajou, tak prostě oni se strašně nadřou, protože oni tam běhají dokola a vlastně jsou úplně zadýchaní. Oni moc dobře ví, že jenom se mnou zahrát si, takže já se ani nespotím, protože já stojím na místě, aha, a vodím ho po kurtě. A pokud si už mám pohnout, tak to udělám tak efektivně, abych se jako moc nezadýchal u toho. A to je asi ten pohyb, takže já bych jim doporučil se naučit správně technický pohyb po kurtě. No ale ty říkáš, že sám stojíš uprostřed. No. To znamená... Protože oni to ještě vrací na ten střed. No, tak v tom případě je v tom teda i trošku jako přemýšlení a... Tak to už ale vyšší level, že jo? To už nejde jakoby, protože pokud dokážu ovládnout pohyb, tak pochybuju, že by někdo dokázal zahrát za síť a čekat na to, že mu to nevrátí. Nebo dobře, já nevím, jestli se mýlím, doufám, že ne. No já tak, já vůbec ne, já se ptám tebe jako profíka. Ne, právě kdybys to hrála a teďka, že to tak hraješ chytře, ale nepohybuješ se u toho. Jo, tak samozřejmě, pak už je tam všechno, pak je tam strategie, hlava, jsem chtěl říct prvně hlava, že jo, mentální stránka, to je to nejdůležitější úplně. Ale já bych řekl ten pohyb, aby u toho zůstal, pokud jednu věc teda. Dobře. No a pokud jsou dva hráči proti sobě a ten jeden z nich má jako opravdu jako silnější ruce, to znamená, že prostě má větší svaly, má větší třeba sílu. Třeba jako já, třeba jako ty. Ano. Tak je to klíčová věc na to, aby přehrál toho druhého, i když třeba nebude mít dobrý pohyb? Ano, protože většinou se ty dvojice tvoří, aby zapadali dobře do sebe. A u nás je to krásně takový příklad. Ondra je ten mozek a já jsem ta síla. Mm-hmm. Ondra je ten, který vymýšlí a já jsem ten, který by to měl zakončit. A to je podle mě ta krásná synergie v těch párových disciplínách u nás. Mm-hmm. A komunikace hlavně. Mluvit spolu. Ještě se vrátím k té první otázce. Ta jedna věc, která je klíčová, jste se mě ptali, jestli pro amatéry, jak jsi to řekl? Hobíky. Pro hobíky. Pardon, doufám, že jako neurazil, ale tak jako, jako říkáme lidem, kteří chodí hrát vlastně vedle nás, a tak doufám, že jako oni to asi berou, to prostě hobíci. Bereme to. Pro hobíky versus pro vás, tak ano. Co je to u vás? Jak jako nad tím přemýšlíte? Hlava, mentální kreslíte stránka. Si dopředu třeba, jak to budete? Ano. Vizualizace, všechno možný, člověk si, já si pamatuju, teďka to tady nedělám v tom, nebo že jsme dva a vím, že když prostě něco dělám blbě, tak tam mám parťáka, který mě pomůže, ale v tom singlu to bylo vždycky, člověk si představil před tím zápasem prostě různý scénáře a už se snažil vžít do toho, jak se asi zachová. Ona to strašně pomáhá, to, a to není badminton, to jsou veškerý různý sporty, já si to můžu říct v práci, člověk si dokáže v hlavě vizualizovat to, co chce a podle mě já už jsem se třeba i dostal a hodně sportovců do takového stádia, kdy vlastně se dokázali i vcítit. Mm-hmm. Takže jakmile se dostal třeba na to, v tom zápase do toho stavu, tak už to s ním nerozhodilo, protože už to zažil, což je krásný. Člověk je natolik jakoby v té hlavě silný, že si dokáže ty stavy po těch tisících hodinách hraní nebo zápasů už vlastně cítit na vlastní kůži, jaký to je za toho stavu. A vlastně pak na to kurtu je jednodušší v tom, že člověk už vlastně to zažil ten stav před chvílí. A teďka si může v klidu více rozhodovat, nebo udělat to správné rozhodnutí, než kdyby byl pod tlakem, nepřemýšlel nad tím a najednou se mám zahrát. Někdy nějaký laker, který to tak má, pustí tam smeč na lineu, vyhraje, ale vlastně ani neví jak. To se taky stává. Mm-hmm. Ale většina těch nejlepších hráčů na světě, co vím, tak prostě to jsou vizualice a hlavně mentální trénink. Klid? Samozřejmě, yoga. Yoga, ledová voda.
Ano, to mě taky baví. Člověk musí sklidnit tu hlavu, jinak prostě ta nevydrží v té vodě 5 minut. Takže klid, no. Jsi říkal, možná... ale že jsi hodně emoční. Já jsem emoční, ale troufl bych si říct až teďka v tom deblu více, protože člověk ví, že je v týmu a když to zkazí mu, tak prostě mi to sere, prostě natvrdo. Ale v tom singlu člověk si věděl, že si za to může sám, když prostě zkazil tu výměnu nebo prohrál zápas. Teď je to prostě týmová práce, takže a to je něco asi novýho. Člověk pracuje s tím, jak i pro hru prostě brát jinak, protože to týmový výkon. Není to jeho chyba, ta chyba může být na obou stranách, ale pracuje s tím a učí se takhle s novým věcem. No. A jdeme. Já moc děkuju za tvůj čas, který jsi nám věnoval a držíme palce, ať se daří. Já vám moc děkuji za pozvání a za tento velmi příjemný prostor. Moc jsem se cítil dobře tady. Já taky děkuju. Mějte se. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno. A ať už si nás pouštíte i s videem na YouTube nebo jenom do uší ve své oblíbené podcastové aplikaci, budeme moc rádi za odběr, like, jakoukoliv zpětnou vazbu a šíření našich inspirativních rozhovorů dál do světa. Sledovat nás můžete taky na Instagramu anebo na Facebooku. Díky za to.